Děkuji, dobrý večer. Děkuji úctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Zaujala mě jedna věc v poslední době. Já pořád čtu o tom, že přijedou ty studenti a nebo mladí lidi z těch severských zemí, hlavně Dánové, ale prý Švédi, Finové, Norové. A já se pamatuju, to tady byli loni, předloni, nebo kdy oni se tady nějak opili, udělali tady čurbes a pak zase odjeli a pak to byla teda aféra. Ale já jsem teďko zjistil, že to je za prvé pravidelně a za druhý oni píšou, už jedou. Televize tam posílají speciální reportéry, aby je doprovázeli. Do toho tady říká policie, jsme na ně připravení. Přijede jich 3 000, 5 000. Pak je další, že jedou s nima. Teď čtu články, motali se už, když vystupovali z autobusu. Autobus čpěl. Vlak byl cítit. Čili je jasný, oni se sem jedou ožrat, jestli tomu dobře rozumím. Je to zajímavý, ne, že bychom na to měli být nějak pohoršený tím, to my umíme dobře taky, že jo? Ale proč jezdí zrovna sem? Oni sem jedou jaksi jako do zvěřince, nebo co? Jedou sem, tady se opijou, zapálej hotel a do toho my spolupracujeme teda s dánskou policií a já nevím jakou. Mě teda napadla v souvislosti s tou nepříjemnou věcí těch našich norských dětí, co má ta naše paní v Norsku zabavený, kdyby přijeli i norský studenti, že by jsme třeba 2-3 nějak jako a pak to vyhandlovali, co? Je to krutý, ale takové je svět, jako když budou ožralí, tak to bude snadno, ne? Evropa se mění, musíme se to učit. To by bylo všechno. A protože se nám blíží Valentín, tak to nejde přehlídnout. Já dostávám každých 5 minut upozornění nějaký firmy, že je Valentína, že jsou úplně jiný busty na Valentína. A ať si koupím kalhoty a svojí partnerce, že mám dát dárek a já nevím, co všecko. Tak my dneska taky vynecháme tady to žvanění u té obrazovky. A místo toho uděláme takový valentínovský začátek, nebo valentinštější. A na ten bude ideální, když pozvu našeho prvního hosta, kterým je Janek Ledecký. Můžeš si tam, nebo počkej tady taky. Já jsem pozval Janka Ledeckýho, protože on vydal desku duetu a duet to mě velmi asociuje. Vlastně milostný vztah a tak dále. Taky jsem si na něj vzpomněl, protože jeho dcera je ohromně úspěšná. Teďko zase vyhrála jeden z těch pohárů, světového poháru, že jo. Prosím tě, ona teda teď už vyhrála po kolikátý? Světový pohár vyhrála letos po druhý. Po druhý, dohromady po třetí. Ona mladá ještě, no. No to není tím, že je mladá, myslíš si, že jako... Ne, že mladá žena by vyhrála víc. Jako jo, takhle, no toho bude. Myslíš si, že na tom máš nějaký podíl? No, já si vzpomínám, jak jsi mě tady před asi 5 lety dusil s tou školní docházkou a s tou sociálkou, no. Takže myslím, že jo, asi, no. Že se nám to podařilo... Že se vám to povedlo. Podařilo ochránit tady, že tím veřejným vlivem. Že holka je takový tvůj protiklad, že všude vyhrává, jako. Teď úplně nevím přesně, co mám na to říct, no nic, ale... Mě to zaujalo, že to někdy protiklad, ale tak je to obdivuhodný, nás mrzí, že dneska nemůže přijít, ale na to má teď hodně. No a ty jako otec máš ještě na nějaký vliv? Nebo můžeš do toho mluvit? No tak... Jakože bys jí říkal, jak má jezdit, nebo už... No to jsem jí nikdy moc neříkal, na to jsou povolanější, ale já jí třeba vozím, na těch závodech jí vozím tréninkový prkno a... A když je třeba blbý počasí, tak jí vozím dolů pláštěnku nebo bundu a tak. A... Takže konečně seš užitečný jako otec. No tak... přesně. Ne, tak to je krásný. Ne, počkej, jako říkám na rovinu, že jako to bych jako každému tátovi tohleto přál zažít, to je já, super. Díky, že bys mě to přál, no. A druhá věc je teď ty duety. Proč duety? To je na tom špatný. A mimochodem teda na té desce nejsou jenom duety, je tam taky nějaký terče, tam kvartet dokonce tam je, jako, aby jsme no, ale proč žujete, no tak, jako, že člověk to nemusí táhnout sám celý. Já vím, no a když se ptám, proč duety, tak další otázka je, proč třeba duet s mojí ženou? No, já jsem to nemyslel nějak osobně, ale my jsme spolu zpívali duety ještě, když si nebyl na svět. Měli si se přeřekl? Ne, no. Když jste se ještě neznali teda určitě. To mě jedno, jako.
Podívej. A protože, já jsem to s ním dělal, protože skvěle zpívá, ale to bys asi měl vědět nejlíp. Já to vím. No, tak se divíš. Hele, no. Ledecký vynahradil Chýlkové milostný duet, zpívají o andělích. No, to je pravda. O co ti jako jde, nebo co? Vynahradil milostný duet Chýlkové? Jako ty seš doma nějak nespokojený, nebo co? Já myslím, že to vynahradil, jako jsem Ivaně, ten milostný duet s tebou. Ledecký vynahradil Chýlkové milostný duet. Ano. Zpívají o andělích. Ano. Milostný duet s Honzou Krausem jsem jí vynahradil. Takhle to, chápu, nepíšou, takhle to čtu já, ano. To tam nepíšou. Já to takhle čtu. No dobře, tak si pozveme dalšího hosta. Ivana Chýlková. Jsem rád, že jsme se přivítali formálním polibkem a chtěl bych se zeptat, proč nespíváš, Ivanko, se mnou duety? Protože nemáme písničku napsanou. Řekni Jankovi, on napíše, budeme zpívat spolu. Jo, že by nám napsal. Nebo umíš to napsat ty? To víš, jo. No. A řekla jsi někdy? To je pravda, to jsem si neřekla. Že by řekla Honzo, duet. Nikdy. Co nikdy? No nikdy jsi to nevyslovila, jakože bys no, dobře, to stála. No dobře, tak teď ti to řeknu, večer ti to řeknu. Ať napíšeš do zítřka duet. Jo, takhle a vyjde titulek, Kraus se snaží po Ledeckém taky duety. Nestíhá. Ne, no, tak podívej se, ber to tak, že tohle máš k letošnímu Valentínu. A já? No. No Janka máš taky ode mě k Valentínu, aha, jako. Děkuji, jsi velkorysej. No, jsem byl vždycky a příští rok už budem zpívat spolu. To vypadá, že mám tady nějaký pěvecký pravidelný okénko, viď? Tohle je jediný pořad, kde si zaspíváš. Ano. Takže... Já bych ráda diváky upozornil, že to je poslední jako z mého repertoáru, že mě dlouho neuvidí zpívat. Čili, jak se to jmenuje ta písnička? Všichni dobří anděle. Půjč mě to, já to ohlásím. Všichni dobří anděle. Janek Ledecký, Ivana Chýlková.